Takže internet věcí, o kterém se tady budeme vykládat, je dost nesourodá oblast informatiky. Máme spoustu výrobců, spoustu frameworků, spoustu různých protokolů. A já vám dnes ukážu, jak může vypadat budoucnost, kterou je síť Thread a protokol Matter. A já vám teda přeji dobré dopoledne. A mimochodem máme 11 hodin. 11.11. Takový krásný binární čas. A mimo jiné, husá víno, budeme se ještě počkat. A mé jméno je teda Vít Holásek. A studoval jsem tady mimo jiné na fakultě informatiky a pracuji ve společnosti Unextrafic jako systém architekt a hlavní oblast je embedded systems a dopravní nástroje. A vlastně děláme řešení pro řízení dopravy. No a v volném čase, nebo obecně, mám rád bastlení, embedded, sítě, cloud a nejlíp všechno dohromady, což bude přesně vystihovat ta moje dnešní přednáška. A co se týče obsahu prezentace, já mám ze začátku nějakou drobnou teorii, aby jsme se uvedli o tématu a vysvětlili se, jak to funguje. Ale nebojte se, potom přijde čas na živé ukázky a s těmi devkity, co mám tady rozmístěné po stole. A tak pojďme na to, ať se na ty ukázky dostaneme co nejdřív. Možná ze začátku se jenom zeptám, kdo z vás používá doma nebo někde Zigbee? Říká vám to něco? Super. A kdo z nás zná síť Thread už teď, aniž bych mu to vysvětlovalo? Taky dobrý. A má z někdo z vás něco, co běží na Thread doma nebo někde? Nebo spíš, že to jenom teorie. Super, takže vám to třeba něco dá. Tak, než začneme, tak si jenom vysvětleme rychle obvyklé typy IoT sítí, které nejčastěji používáme, abychom věděli, kam si ten Thread zařadit. A z těch klasických můžeme začít třeba od sítě Wide Area Networks nebo Low Power One sítě, kde třeba LoRaWAN, Sigfox, NB-IoT, 5G, tam můžeme teoreticky taky zařadit v budoucnu. A tyhle sítě se většinou vyznačují tím, že jsou poskytované nebo běží na nějakých buňkách, mají dosah řádu desítek kilometrů a jsou dobré k tomu, že pokud máte nějaký senzor, který nemáte kam připojit někde v terénu třeba, nebo ve městě, protože nemáte vlastní infrastrukturu, tak si prostě zaplatíte a můžete si ho zapojit do nějaké poskytované infrastruktury. A máte vlastně konektivitu vyřešenou, ale jsou samozřejmě strašně nízkou propustnost, většinou se vyznačují. Pak máme sítě typu LAN nebo Wireless LAN, což už znáte určitě víc. Můžeme se bavit o klasickém Ethernetu, který i v IoT pochopitelně se používá, klasické Wi-Fi, nebo například i relativně nový standard Wi-Fi Halo, který má sloužit pro IoT, Z-Wave a podobně. Tyhle sítě už většinou si provozujete doma sami, nebo v práci nebo někde. Pohybujeme se bez licenčních pásmech a ten dosah může být třeba do 100 metrů, ale většinou v budovách spíš míň, samozřejmě kvůli překážkám jako zdi a podobně. No a poslední typ, ke kterému se dostávám, tak jsou sítě Personal Area Networks, nebo taky Wireless Personal Area Networks, nebo dokonce Low Power VPAN sítě. A tady můžeme zařadit sítě typu Bluetooth, Bluetooth Low Energy, ale hlavně ten Thread, a nebo třeba i to Zigbee, na které jsem se ptal. Většina těchto protokolů je založená na standardu 802.15.4, o tom si ještě něco povíme. Bavíme se většinou o bezlicenčním pásmu 2,4 GHz, to znamená stejně jako klasické Wi-Fi N. A ta vzdálenost, jako udávaná, je třeba i do 50 metrů, ale v budovách, kde máte zdi a místnosti, tak se bavíme běžně o vzdálenostech jako třeba do 10 metrů. Což není nic moc. A k tomu se dostáváme k dalšímu speciálnímu typu sítí, což je mesh síť. A mesh síť vlastně řeší tenhle problém s tou krátkým dosahem. A jak vidíte, máte nějakou síť vašich zařízení, které vlastně tvoří uzly v té síti. A ta mesh síť vlastně je multihop, to znamená, že i když to zařízení vidí jenom na sousední uzel a nemůže komunikovat s nějakým vzdálenějším uzlem, tak pořád ty ostatní uzly, které v té síti máte, můžou tu jeho komunikaci přeposílat dál. A tím pádem se vlastně při rozumném rozmístění zařízení nějakým způsobem smazává ten problém s tím dosahem vlastně té sítě.
Mesh sítě bývají obvykle self-organizing, to znamená, že vy to zařízení někde položíte a ta síť routování a všechno se samo ustaví a vy nemusíte vlastně řešit topologii té sítě. Je self-healing, to znamená, pokud jakýkoliv uzel vypadne, tak se ten routing nastaví takovým způsobem, aby mohly zprávy jenom pakety chodit jinými. A takové ty sítě obvykle nás zajímá hlavně v budovách, v domácnostech a nebo v různých senzorových sítích, kde vlastně nemusíme mít v podstatě vůbec infrastrukturu a ta mesh sítě schopná si ji vytvořit sama. Tak, dostáváme se k té síti Thread. Obecně v softwarové architektuře v dnešní době drtivě převládá síťová komunikace na úrovni TCP, potažmo UDP. A mě jako architektovi se prostě proprietární IoT sítě nelíbí, protože musím řešit složitou architekturu, musí tam nějaký speciální gateway, musím překládat nějaký protokoly. Je to prostě složité a proto já mám rád Thread, protože Thread je od začátku založen nad IP verze 6. To znamená, že veškeré ty IoT zařízení komunikují pomocí IP z paketu a IP síťování. A Thread jako takový, jak vidíte tady vlastně na tom obrázku, já zkusím na to trochu svítit, tak je založený na fyzické a linkové vrstvě, právě která je tvořená protokolem 802.15.4, což mimochodem je stejná vrstva jako u Zigbee nebo Bluetooth Low Energy. A obecně je to vlastně bezdrátová komunikační technologie pro low power zařízení právě na těch 2,4 GHz. A na ní právě staví sítě jako je Thread. Thread má jednu ještě zajímavou vrstvu, to je ten 6 Low Pen tady. A to je vlastně, jo, to můžu ukazovat jasně na monitoru. A to je vlastně vrstva, která nad tím 802.15.4 nám dělá tu IP komunikaci nebo posílání IP verze 6 paketů. A nad tím samozřejmě Thread definuje ten IP routing klasický a končí to vlastně transportní vrstvou UDP. A Thread nám nedefinuje aplikační vrstvu, takže my můžeme používat klasické protokoly, na které jsme zvyklé, hlavně v oblasti UDP. S TCP je to trochu složitější, protože je to mesh síť, je tam vysoký packet loss a TCP je trochu upovídané kvůli acknowledgeům, retransmission a podobně. A samozřejmě v téhle síti i kvůli nízkému bandwidth nám to může způsobovat problémy. A tady se bavíme opět o dosahu v desítkách metrů maximálně. A maximálně udávaná propustnost je zhruba 250 kbitů za sekundu, ale my si ukážeme, že to možná nemusí úplně pravda. Ale co je zajímavé, vlastně ten Thread teďka spravuje Thread Group, což je skupina nějakých výrobců, mezi které patří i taková velká firmy, jako je Google, Apple, NXP, Nordic, Qualcomm, Amazon a spousta dalších. Tak, co se týče Thread architektury, řekl jsem, že je to teda mesh síť a ta mesh síť má různé typy uzlů, které vlastně zajišťují, že ta síť bude mít ty vlastnosti, které jsem popsal. Nejdůležitější uzel v té Thread síti, nebo nejdůležitější role toho zařízení je leader. Ten v podstatě uchovává a distribuuje informace o konfiguraci té sítě, je self-elected a pokud tedy ten leader vypadne, tak se zvolí nějaký jiný uzel jako leader. To znamená, mělo by to být odolné i na výpadky. Dalším typem, který vy tady vidíte a který je samozřejmě velice důležitý, je router. A router je zařízení, které tu má tuhle roli a přeposílá zprávy ostatním routerům nebo end deviceům. A router taky zajišťuje commissioning, což je připojení ostatních zařízení do té sítě. A co je důležité, ten router by měl být pokaždé always on. To znamená, měl by být pořád online, aby mohl přeposílat tu komunikaci. A jenom takové zařízení, které je právě, my říkáme mu full thread device, tak může získat tu roli router. Pak máme další roli, to je end device. Ten se připojuje pouze, tady to vidíte v té topologii, jo? Routery můžou tvořit vlastně síť každý s každým, ale end device může se pouze připojit k jednomu routeru. A ten tím pádem nepřeposílá žádné pakety, protože v tom našem, řekněme, grafu je jako list. A může mít i speciální podobu, které říkáme sleepy end device, což je vlastně spící zařízení. Pokud se bavíme o low power zařízeních, může nás občas zajímat právě spotřeba energie kvůli baterkám a podobně.
A takové zařízení může samozřejmě vypínat komunikaci po nějakou dobu a jednou za čas se přihlásí k tomu svému parentovi, což je ten router, a ten mu přepošle vlastně zprávy, které si nemohl vyzvednout, protože byl offline. Takže i tohle je v té síti podporované. Jedna velice důležitá věc, která tady je, a která si myslím, že právě odlišuje potom ten thread od jiných sítí, tak je board router, což máme samozřejmě i v Zigbee, máme nějaký Zigbee controller nebo gateway a podobně, ale ten board router nám vlastně zajišťuje propojení té thread IP verze 6 sítě s jinými sítěmi. Tak, já jsem tady mluvil o Zigbee a Zigbee, jaký je rozdíl vlastně mezi Zigbee a threadem? Já už jsem to řekl. Rozdíl je v tom, že vlastně pokud znáte Zigbee, tak Zigbee definuje poměrně striktně i tu aplikační vrstvu, řekněme, a model datový pro ty zařízení takovým způsobem, aby byl opravdu interoperabilní, aby opravdu, když si koupíte jakékoliv zařízení, tak aby ty gateway nebo ta infrastruktura viděla, jak s těmi zařízeními komunikovat a co ty zařízení vlastně umí. V tom se vyznačuje Zigbee. To je největší výhoda Zigbee a samozřejmě i největší nevýhoda, protože nám to samozřejmě nedává moc velkou flexibilitu. A to je zase opět výhoda threadu, protože thread nedefinuje aplikační vrstvu, prostě definuje pouze transportní vrstvu UDP, můžeme používat IP adresování, a jaký protokol tam použijete, je na vás. To znamená, vám to obrovskou flexibilitu, můžeme komunikovat přímo s cloudem nebo s Wi-Fi sítí, s Ethernet sítí, právě z té thread sítě, aniž bychom potřebovali nějaký komplikovanější gateway, která bude překládat protokoly a podobně. Takže je to opravdu end-to-end komunikace. To je samozřejmě i nevýhoda. A umíte si představit, že pak, když budete mít zařízení různých výrobců, tak jak si spolu vlastně budou rozumět, jak víte, jaký protokol používají a podobně. No a tady se dostáváme právě k tomu metru. A metro je právě řešením na tenhle problém. A metr vlastně udržuje zase nějaká jiná skupina výrobců, která si říká Connectivity Standards Alliance. A zase je tam Amazon, Apple, Google a podobně. Ale co je zajímavé, tahle skupina vznikla právě ze Zigbee Alliance. A co ten metr vlastně dělá? Metr nám právě doplňuje to, co nám na tom threadu chybí. A přidává nám vlastně aplikační protokol nad UDP nebo TCP. A tenhle ten protokol právě definuje, což vlastně vidíte i na tom obrázku, jo, takže máme vrstvu TCP, UDP, on mimochodem tady přidává i možnost vlastně zvýšení reliability toho UDPčka, což protože UDPčko samozřejmě není spojované, neřeší věci jako retransmission a podobně, takže nad tím si postavili ještě vlastní logiku, aby tenhle problém vyřešili. A ten metr nám právě potom definuje věci jako datový model těch zařízení, řeší nám security, to znamená poskytuje publicly infrastructure certifikáty, tak aby ta síť byla zabezpečená, commissioning, aby jsme mohli připojovat zabezpečený způsob nová zařízení a vůbec řeší interakci mezi těmi zařízeními. Co je na tom zajímavé, tak nebo vy už asi teda chápete, co hlavně to znáte Zigbee, tak tím pádem metr vlastně spojuje výhody threadu i Zigbee dohromady. To znamená, že máte stejný nebo podobný model, jako máte na Zigbee, ale můžete ho používat i na threadu a jiných TCP zařízeních nebo IP zařízeních, které máte třeba v síti Wi-Fi nebo obecně Wi-Fi zařízení, Ethernet zařízení a podobně. Lze tam připojit i Zigbee zařízení nebo Z-Wave například, ale k tomu jsou už potom speciální vlastně gateway nebo kontroléry, které umí překládat ten metr protokol na tu proprietární vlastně technologii, kterou ta daná síť používá. A co je taky zajímavé, tak u threadu i metru máte už dnes nativní podporu přímo v Android SDK nebo iOS, což si myslím, že je taky poměrně velký krok, který může pomoct rozšíření tady těchto sítí. A já když jsem začal s tou sítí laborovat nějakých 6 let zpátky, tak přišlo mi to zajímavé, líbilo se mi to, ale nebyl jsem si úplně jistý, co z toho bude a začíná se ukazovat, že tohle opravdu může být ten směr, jak můžou chytré domácnosti vypadat do budoucna. Zajímavá zmínka možná, co se týče zase protokolů,
tak vlastně máme v té síti zapojené nějaké zařízení a ty zařízení můžou mít různou IP adresu, můžeme mít DHCP, máme mesh sítě, mění se nám tam topologie, tak vlastně Metr je postavený mimo jiné i nad Service Discovery, nebo poskytuje Service Discovery, a to právě pomocí protokolu Multicast DNS. Ten nám funguje samozřejmě dobře třeba ve Wi-Fi síti, ale Multicast v mesh síti, IoT, low power, kde mám vypadávají různá zařízení a podobně, není úplně dobrý nápad, takže v threadu se to MDNS překládá na takzvaný Service Registration Protocol, anebo taky DNS Service Discovery, který je na rozdíl toho multicastu vlastně unicast. To znamená pouze na jedno zařízení, tím pádem nám to šetří tu komunikaci. Ještě se neřekl, pokud máte vlastně domácí síti ten thread, což bude vlastně vidět tady, tak máme tady nějakou thread síť, a to je ta dole, ze zařízení thread. Nahoře máme síť, ať už Ethernet nebo Wi-Fi, kde máme připojená klasické zařízení, tak jak jsme byli dřív zvyklí, a který samozřejmě máme každé domácnosti. A mezi tím právě běží komponenta, kterou jsem nazval Border Router, a ta zajišťuje vlastně forwarding nebo přeposílání těch paketů z té thread sítě do té domácí sítě, což je Wi-Fi nebo Ethernet. A tahle komponenta je právě důležitá. Možná je dobré vědět, že pokud byste chtěli opravdu mít všechny funkce threadu, tak je dobré, abyste doma měli IP verze 6 síť. Tak kdo z vás má doma vědomě a schválně IP verze 6 a používá? Jo, super. Aspoň někdo. Takže tahle síť to samozřejmě vyžaduje, abyste měli správné funkce, ale pokud máte IP verze 4, tak to taky není problém, protože ten border router vlastně definuje něco, čemu se říká NAT 64, takže je to klasický Network Address Translation, ale s tím, že to vlastně překládá z těch IP verze 6 adres do IP verze 4 a vy z té thread sítě můžete komunikovat se zařízeními v té vnější síti nebo v internetu. Problém je komunikace opačným směrem, protože díky tomu NATu, samozřejmě, když vy budete komunikovat s nějakou zařízení v IP verze 4 síti, tak to pochopitelně nebude takhle jednoduše fungovat. No a nad těma všema zařízeníma máme Metr. Takže všechny tyhle zařízení podporují aplikační protokol Metr. To znamená, že můžeme s nimi komunikovat naprosto jednotným způsobem a všechny zařízení se chovají vlastně jednotně. A mám tady drobný slide právě k tomu Metr modelu, jenom abyste si uměli představit v jednodušším pojetí trochu, co ten model vlastně znamená. Takže máme nějaká zařízení, ty zařízení se definují jako node a každý ten node může mít nějaké endpointy, což jsou vlastně ty poskytované služby toho zařízení. A potom ty endpointy máte definované nějaké podobné nebo nějaké typy datové, řekněme. Může to být atribut, může to být command, tedy nějaký příkaz. Ty klienti nebo ty nody můžou pracovat v režimu klient nebo server. A vlastně díky tomu datovému modelu, když vy připojíte nějaké Metr zařízení do té vaší sítě k těm aplikacím, které ten Metr využívají, tak oni vědí, co ty zařízení umí a vědí, jak s nimi můžou komunikovat. A to je to, co nám ten Metr tady přináší. Nebo takže tady mám lampičku, ta lampička prostě umí dělat on-off a já ji teda můžu, nebo on-off je atribut, to znamená, to mi říká, jestli je rožlá nebo zhaslá a mám tam command toggle, to znamená, já pošlu příkaz toggle a můžu tu lampičku vytnout nebo zapnout, změní se mi on-off atribut, abych viděl, v jakém je stavu a to je to, jak se to zařízení v podstatě chová, co pak uvidíme i v těch ukázkách. Tak, k tomu se teda dostáváme k živým ukázkám. Prosím vás, tady vám nechám chvilku, klidně si můžete naskenovat ten QR kód, to vede na můj GitHub projekt, kde pak uvidíte komandy a všechny ty podrobnosti k tomu ukázkám, co vám budu ukazovat, tak tam uvidíte případně, jak to rozjet. Samozřejmě ta prezentace by pak měla být dostupná někde, takže to najdete později tam. Co u těch ukázek bude zajímavé, mluvil jsem o technologii nebo o součástí té sítě, což je border router. A mám tady i nějaká zařízení, kde mám ten thread vlastně nainstalovaný. A pokud jste si dneska měli teda odníst aspoň jednu poznámku z mé přednášky, tak je to právě tahle. Protože pokud budete chtít začít s threadem, tak vám doporučuji vlastně open source
produkt nebo technologii, která se jmenuje OpenThread. Což je open sourceová technologie, nebo open sourceový projekt, který implementuje Thread a obsahuje vlastně SDK poměrně, řekl bych, vyspělé a hezky použitelné, které poskytuje funkce vlastně toho Threadu, abyste mohli implementovat ve vašich aplikacích. Počítá se s tím, že můžete použít jako SOC, to znamená, může přímo běžet na tom procesoru, kde máte ten Thread a chcete se ním připojit do Thread sítě. Podporuje i režim, kdy si můžete to zařízení zapojit v roli koprocesoru, to znamená třeba, to uvidíte tady na tom mém ráspíčku, kdy to zařízení poskytuje konektivitu třeba nějakému serveru. Implementuje vlastně i ten border router, implementuje ten NAT 64 a co bude nejzajímavější, implementuje, nebo vlastně ten OpenThread je naportovaný na různé platformy, většinu z těch platform můžete znát, je to NXP, Nordic, Espressif, uvidíme dokonce, že na ESPčku to běží. A STMK, Silicon Labs, Texas Instruments, na všech těch platformách je vlastně OpenThread naportovaný, takže není problém vzít jakékoliv zařízení, které máte ten stack 802.15.4, který máte doma, s velkou pravděpodobností tam ten OpenThread rozjedete. No a právě oni mají i ukázkový CLI example, který si nainstalujete na svoje zařízení a poskytuje vám vlastně možnost přes sériovou linku, klasicky přes USBčko nebo přes UART, posílat nějaké příkazy, no mají přes terminál a zkoušet si přímo vlastnosti té sítě na tom vašem zařízení, což si teď právě ukážeme. Mimochodem jsou tam i nějaké simulace a koudlaby, takže když chcete začít s tím threadem si hrát, tak vy vlastně vůbec nepotřebujete ani ten hardware. Jo, všechno to jde dělat třeba pomocí Dockeru a máte na to návody právě na tom OpenThreadu. Tak, jenom rychle k tomu, co já tady mám rozložené na tom stole, abyste chápali, co já tady všechno mám a jak je to spolu propojené. Takže centrem toho mého setupu, který tady mám, je vlastně Malina, Raspberry Pi 4, na kterém mám nainstalovaný ten OpenThread Border Router a mám tam nainstalovaný i Home Assistant, mimo jiné. A k němu mám právě připojený ten koprocesor, nebo taky mu říkají RCP, což je rádio koprocesor, který mi přidává právě tomu náspíčku možnost komunikovat s tou Thread sítí a komunikuje normálně přes USB, přes nějaký protokol, kterému říkají Spinel, komunikuje s tím border routerem, který tím pádem má možnost posílat nebo komunikovat s tou Thread sítí. Tak mimo to tady mám ještě dvě desky zajímavé, jedna z nich je nějaký breakout board, když tohle tady je nějaká Čína z AliExpressu, co znamená mám, takže ten nevím, jestli snadno se ženete, ale je založený na čipu od Nordiku NRF52840, který mimochodem se používá hodně na wearables a další low power zařízení, které chcete komunikovat se Zigbee nebo s Threadem. A dokonce kolega tady má teďka paralelně přednášku o Pinetime a jestli se nepletu, tak myslím, že ty hodinky jsou taky založené právě tady na tomhle čipu nebo na té řady. Takže je poměrně rozšířený. No a samozřejmě, jestli tady je někdo z komunity bastlířů, tak zase se můžete přihlásit doma ESPčko a umí si s ESPčkem občas něco rozjet. Super. Tak vlastně relativně nedávno vznikly dvě nové verze ESPčka, ESP32C6 a H2. A ty mají právě přístupné rozhraní k tomu stacku 802.15.4, to znamená, můžete tam rozjet Zigbee a můžete tam rozjet i ten OpenThread. Takže tu desku tady mám taky a na ní mám ten command line interface, na který vám budu ukazovat. Tak jenom v rychlosti, v té síti máte samozřejmě nějaké Wi-Fi, takže tam je nějaký router. Já ten router jsem nahradil mým mobilním telefonem a hotspotem, protože pro ty ukázky to stačí, takže jsem to trošku ošidil. A mám k němu samozřejmě připojený můj notebook a pak tady mám ještě, jestli stihneme, ESP32 s tasmotou připojené normálně přes Wi-Fi. Tak, jdem na to. Co se týče commissioningu, a já se tady teda přepnu na to mé zařízení. Takže teďka mám zapojené to NRF do svého notebooku, takže teď jsem připojený přes sériovku přímo do toho NRF čipu, do toho terminálu, o kterém jsem vám říkal. A můžeme se teda podívat, teďka mám ten Thread síť odpojenou. Já s dovolením vymažu nastavení té sítě, abych mohl znovu to zařízení připojit. A ty komandy, co teďka píšu, třeba i v config app, ten se musí jenom dát pro to, aby se ta síť nainicializovala. Tak, teď mám zařízení připravené, řekneme, pro provisioning. Nebo commissioning, tomu říkáme, pardon. Já si tady budu kopírovat ty komandy, abych to nemusel vymýšlet a nespletl to. Nachystám si ho tady. Tak, běžný commissioning, tak, jak byste to dělali v té vaší domácí síti, tak nejjednodušší možnost je mít mobilní apku,
Takže tu vám ukážu, jestli se mi podaří připojit můj tablet. Tak, vypadá to, že by to mohlo fungovat. Super. Tak, mám tady aplikaci Thread. A pardon, já jsem QR kód mám na slajdu, takže já se ho vezmu z papíru. Ať nemusím přepínat. Jo, mám tady předem připravený QR kód, to je nejjednodušší možnost, jak ten commissioning provést, abyste nemuseli, vlastně to zařízení už si s tím obvykle koupíte, obsahuje nějaký password právě a nějaký klíč vlastně sdílený a obsahuje identifikátor toho zařízení. A vy tady vidíte, že vlastně ta moje aplikace byla schopná najít ten můj border router, takže já si můžu jednoduše ho na něj kliknout a mám možnost vlastně naskenovat teďka ten QR kód. Takže jo, ještě než naskenu, pardon, aby nám to všechno proběhlo v pořádku, tak já tady pustím ten joining a zkusím to pak rychle překlepnout. Tak. Trochu přepínám mezi oknama. Naskenuju QR kód, snad se to podaří. Tak, už jsem začínal mít dobavu. Tak a na tom zařízení pustím joiner start příkaz, který mi způsobí to, že by se to zařízení mělo připojit do té Thread sítě. Tak, vidíte, zařízení je úspěšně připojené. A když já teďka dám na tom zařízení, vidím tady vlastně v tom terminálu, vidím join success a můžu dát Thread start, což je příkaz, který nastartuje vlastně to rádio a tu síť. A mělo by se mi tady, pardon, state, jo, teď je detach, to znamená, že to zařízení ještě není připojené do té sítě, ale během několika sekund by se z něj měl stát child, což je vlastně end device. Tak už vidíte, teď je child. A když počkal ještě nějakou delší dobu, tak se mi pravděpodobně změní na router. A protože je to právě ten full thread device, to, co mám tady zbuilděné. Takže vidíte, mně se podařilo připojit úspěšně a zařízení do té Thread sítě. A já teď plynule přejdu na to ESPčko, aby jsme si ukázali i to, protože to je samozřejmě o něco zajímavější. Ještě tady přepnu, tady vidíte jenom na tom diagramku, nebo na tom obrázku, tak vidíte právě, jak vlastně zjednodušeně ten joining funguje. Jo, ten telefon se připojí k tomu border routeru, a naváže se DTLS session, což DTLS je vlastně podobný koncept, jako jsme zvyklí v TLS na TCP, akorát nad UDPčkem, a připojí se k tomu joineru a předá mu potom informace, vlastně ten border router o síti, což je hlavně nějaký network klíč. A co je zajímavé, ten telefon ten klíč nikdy nezjistí. Jo? Je tam pořád ten border router, který dělá veškerou tu komunikaci a tím pádem i z pohledu ty mobilní apky by to mělo být bezpečné, to znamená, nikdo vám tohle to nezíská. Tak. Když už máme připojené zařízení do toho Threadu, tak si můžeme zkusit ten internet working. To znamená, můžeme si zkusit, jak komunikujeme s těmi zařízeními, co jsou mimo Thread. Jo, já jsem vám ještě neukázal ten border router, možná by to taky mohlo být zajímavé, takže to mají nějaké webové rozhraní, na které se můžeme podívat a můžeme si tady sformovat tu síť, můžete se nás tady přihlašovat si údaje, všechno, dokonce tady jde udělat i ten commissioning přes tu webovou aplikaci, to znamená, nepotřebujete tu mobilní apku, jo, zadáte tady jen ten klíč a to zařízení se vám nakomisionuje. A možná to znáte ze Zigbee sítí, ale má tady i takovýhle pěkný graf, kde vidíte, co máte za zařízení v sítí a vidíte, jak jsou propojená. Tady vidíte, že na ten device je právě end, takže je připojený jenom k tomu routeru napřímo. Tak, pojďme si zkusit teda nějakou komunikaci, když už to zařízení máme. Já jsem si tady teda připojil to ESPčko, takže já si ho zkusím teda najít. Mělo by to být snad ta 17. Jo, to je ono. Tak, teď jsem přihlásil na tom ESPčku, takže zase musím nastartovat tu síť, jo, ten command lineový vlastně
program nebo example to neumí dělat sám, takže to musím vědomě udělat. Jo. Musím počkat teďka, až se mi to zařízení se připojí do té sítě. Tak a mezi tím, co tady na to budeme čekat, tak se jenom rychle kouknu na IP adresu toho svého border routeru, respektive mého Raspberry, což bych vám mimochodem taky mohl ukázat, že když já se připojím na tom Raspberry, teďka přes SSHčko, tak když dám teďka i v config, tak vy uvidíte, že tady mám interface VPAN 0, což mi právě vytvořil ten thread. Takže je to podobně, když si připojíte do Linuxu třeba modem nebo něco, vytvořilo mi to klasický síťový interface a já přes něj můžu normálně z toho Linuxu komunikovat. Tak. Teď by to mělo být už snad připojené. Child, OK, zkusíme teda ping. Tak, poslal jsem ping na ten svůj border router, takže vidíte, že mi funguje komunikace. Získal jsem odpověď, jo, takže packet loss 0%. Takže teď já jsem byl schopný vlastně poslat ping ICMP na ten svůj border router. Samozřejmě to stejné můžeme dělat i z druhé strany, takže já tady s dovolením vypíšu IP adresu toho mého zařízení. Použiju tady tu mesh local. Jsou tam různé typy IP adres, různé typy nějakých anycastových grup, multicastových grup a podobně. V tom je ta thread síť poměrně košatá. Na to tady nebude často vysvětlovat všechno to, když tak naleznete potom dokumentaci, třeba to Open Thread, kde to mají moc pěkně popsané a jednoduše. Tak a já teďka se vrátím zpátky do toho mého shellu a zkusím tady ping 6 a zkusím ho poslat na to mé zařízení. Tak vidíte, teďka pingám to svoje zařízení a chodí mi normálně ICMP ping na to zařízení. Takže to byl úplně jednoduchý příklad a já bych stejně tak mohl to zařízení, když budu mít správně nastavené routování, pingnout z jakéhokoliv jiného počítače, ale tím, že já tady mám ten vlastně nad 64, já mám tady IP verze 4 na tom telefonu, ten hotspot, tak to samozřejmě neudělám, ale z toho Raspberry vidíte, že to funguje úplně bez problémů. Tak. To teda znamená, že můžu komunikovat z lokální sítí. To je super. Ale to není všechno. Když mám klasický IP routování, tak to potom znamená, že můžu teoreticky tím, že mám na tom telefonu hotspot, který jenom mají připojení přes LTEčko do internetu, tak bych se teoreticky měl být schopný dostat i do internetu. Tak se pojďme zkusit. Tak zkusíme klasický příkaz. Když nevím kudy kam, tak dám ping na googlovský DNS server. A voilà, mám odpověď. Jo? Takže z toho zařízení, v té thread síti, jsem byl schopný přímo pingnout DNS server od Google. OK, tak když mám DNS server, jak to asi víte, že DNS funguje nad UDP, já jsem vám řekl, že v tom threadu UDP je podporované a není to problém, tak můžu si zkusit třeba resolvnout nějakou doménu. Tak, teď jsem si resolvoval doménu Google například. Vidíte, že mi to rovnou i přeložilo vlastně tu adresu, tu IP verze 4 adresu, mi to přeložilo na tu natovanou adresu tak, aby ta thread síť a ten border router věděli, kam to mají routovat a co s tím mají dělat. No, takže teď jsem si resolvnul adresu Google. No a já jsem vám řekl, že teoreticky vlastně, když máme IP síťovou vrstvu, funguje nám tam UDP, proč by nám nemohlo fungovat TCP? Mohlo. Jo, i když to není doporučované, protože to není úplně efektivní pro ty mesh sítě, tak to samozřejmě ale technicky jako funguje. A například v ESPčku, když si zbuildíte ten jejich Open Thread příklad, tak tam mají i curl udělaný, velice jednoduchý, takže já vám můžu teďka ukázat, jo, zkusím curl, zase klasicky, když potřebuji zkoušet HTTP, tak třeba HTTP bin, tak zkusím poslat curl, respektive get request přes HTTP na httpbin.org. Tak a vidíte, dostal jsem normální odpověď JSONovou, jo, a přišla mi normální odpověď z toho serveru. Takže já jsem teď end-to-end z toho zařízení IoT v té mesh síti poslal přímo zprávu nebo request až na ten koncový server. Tak, to byl internet networking. A když bude čas, já vám pak ukážu možná ještě něco, ale máme jenom 10 minut, takže radši ukážu ještě něco zajímavého. A zase ptám se, kdo z vás zná nebo Home Assistant, open sourceový tool. A kdo z vás ho má třeba doma nainstalovaný nebo ho aktivně používá? Taky super, tak to vám ukážu tím pádem podporu threadu v Home Assistantu.
Home Assistant podporuje thread, podporuje metr nově, což je právě super, protože ho můžete použít pro připojení právě těch metr zařízení. Takže vidíte, já tady mám nějakou integraci metr, mám tady integraci thread, dokonce to umí komunikovat i s tím mým board routerem, kdybych chtěl, tak mi Home Assistant přímo může vytvořit tu síť threadovou, já už mám vytvořenou tu defaultní pro zjednodušení. No a když se kouknu tady do zařízení, tak uvidíte, že tady mám to svoje zařízení, to je teďka jiné. Mám tady ten RF a mám tam připojenou letku, aby to bylo trochu vidět, aspoň na dálku. A mám tam nainstalovaný vlastně lighting example, zase najdete to na tom mým GitHubu, kdybyste si to chtěli zkusit rozjet sami, ale v podstatě je to jenom světlo, které můžu rožnout a zhasnout. A ten metr example mám právě zbuilděný pro ten RF, mám to tam naflashované a připojil jsem to už dopředu do té metr sítě a můžeme si teda ukázat, že to funguje. Takže když já vlezu do overview, tak by tady mělo být vidět té moje zařízení, NRF 52840. Tak, a teď já vám tady namířím tu letku. Bohužel, kdo na to bude koukat online, tak o tenhle zážitek přijde. Tak, a teď jsem rožil letku, jo, super. A teď ji zase zhasnu, jo. A takže vidíte, že Home Assistant umí krásně komunikovat s tou thread sítí a s tím vlastně mým zařízením, které má, podporuje ten metr protokol. Jo, na pozadí tam běží ještě nějaký dokrový kontejner, právě který má zbuilděný nějaký open sourceový kontroler pro ten metr a ten Home Assistant s ním komunikuje přes WebSockety. Takže ta architektura je trošičku komplikovanější, momentálně to zatím beta verzi, ale vidíte, že to funguje. Samozřejmě ten metr podporuje i věci, jako je dimming, takže já si můžu tu letku zkusit tady třeba stáhnout trošku, jo, můžu měnit svítivost. A kdyby se mi podařilo ten metr rozjet na tom ESPčku, což se mi bohužel před tou přednáškou těsně nepodařilo, tak byste viděli, že můžu měnit i barvy třeba RGB letky, ale bohužel tohle si budu muset odepřít. Ale vidíte, že můžu aspoň měnit třeba jas, je to normálně udělaný PWMkem na tom čipu přímo, jo, ale samozřejmě u těch chytrých žárovek by to mohlo fungovat trošku jinak. Tak. Takže to byl příklad metru. A já tady mám dokonce na ESPčku potom nainstalovanou TASMOTu. Takže já když si tady refreshnu, tak zase TASMOTu znáte. Jo, když si na ESPčku chcete něco rychle rozjet a nemáte úplně čas si to zkusit udělat sami, čímž samozřejmě bastlíři jako první začneme, že jo, první si to děláme sami, proč bychom si něco instalovali, co existuje. Ale když spěcháte, tak samozřejmě TASMOTa je výborné řešení, jak si nakonfigurovat drivery na různé senzory, periférie a jak na tom ESPčku něco rychle rozjet a hlavně je to kompatibilní s Home Assistantem. A právě v TASMOTě se objevila podpora i pro metr. A dokonce v budoucnu tím, že máme ten ESP-C6 nebo H2, tak chystají i podporu přímo pro thread v TASMOTě. Zatím to tam myslím není, teď bych nerad kecal, ale minimálně tam podpora pro metr. Takže já můžu dát configuration, můžu najít tady do metru a vidíte, že já tady mám nakonfigurované zase light jednoduše a mám tady zapnutý metr. Kdybych chtěl dělat ten commissioning, tak si tady normálně můžu to uložit. Vygeneruje mi to dokonce i QR kód pro ten commissioning do metru. Jo, takže vidíte, že TASMOTa to taky podporuje, což nám tu situaci zjednodušuje. Jsme schopni si ten metr rychle rozjet i na té TASMOTě. Což v tomhle případě je v klasické Wi-Fi síti, jo, protože toto mám normální ESP32 starou, takže to mám rozjeté přes Wi-Fi. Tak. Já bych vám v tom zbývajícím čase ještě rád něco popovídal o tom commissioningu. On je poměrně zajímavý, takže já zkusím, jestli mi tady ještě pořád funguje ten tablet. Vypadá to, že jo. Tak s dovolením tady skočím do aplikace Home Assistant. A uvidíme, jestli se to rozjede. Jo, já jsem tady měl asi nastavené staré URL, takže nevím, jestli jsem schopný to rychle změnit. Musím změnit a musím tady dát tu IP adresu, kterou jsem měl tady. Což byla 2921. Jo, takže to se omlouvám, to jsem si nepřipravil. Tyčka 21, dáno. Tak, teď už se mi to povedlo.
A přidávat ty zařízení jdou pouze přes mobilní apku, nejde to přes ten, přes tu webovou aplikaci toho Home Assistantu. A to je právě z důvodu, že ten Home Assistant využívá tu integraci pro Metr, která je přímo v Androidu nebo v iOS. Takže já si tady můžu dát devices. Neukazuju to, že? Díky. Jo, takže znovu dám si tady settings, devices, můžu dát add device, nabídne mi to tady Metr device a ono to teda chviličku trvá, ale měl by se mi normálně otevřít Android dialog pro přidávání toho device. Tak, uvidíme, jestli se to podaří, no to někdy trvá trochu díl. Tak, jo, to zařízení už teda nebudu připojovat, protože to by nám zabralo čas, ale zase naskenujete QR kód a to zařízení si můžete jednoduše právě připojit do toho Home Assistanta. A ten commissioning u toho threadu probíhá právě pomocí thread sítě a toho border routeru. U Metru je to trochu jinak. Metr definuje vlastní způsob toho commissioningu právě proto, abyste nemuseli přidat jenom thread zařízení, ale mohli jednoduše přidat i zařízení například přes Wi-Fi. A buď toto probíhá přes Bluetooth Low Energy, to znamená, že ten telefon se připojí k tomu ESPčku nebo k tomu NRF se připojí přes Bluetooth a nahraje mu konfiguraci té sítě zabezpečenou cestou. Jo, tam samozřejmě to zařízení má nějaký attestation certificate, je tam nějaký operational certificate, který se tomu zařízení enroluje během toho commissioningu, takže je to poměrně propracované. A řekl bych, že to používá moderní standardy, jak se pracuje s PKI infrastrukturou v IoT. A výsledkem toho všeho potom je, že to zařízení buď to přes Bluetooth nebo přes Wi-Fi access point. A jsou dva způsoby, jak se to provisionuje, když máte ten iniciální handshake s tím zařízením, tak získá potom konfiguraci buď to té Wi-Fi nebo thread sítě a může se do ní potom připojit. Tak, už nám dochází čas, takže ten zbytek ukázek už ukazovat nebudu, nebo nestihnu, ale chtěl bych vám jenom ukázat, kdybyste se náhodou sami podívali na ten můj GitHubový projekt nebo na tu prezentaci, tak jsem tady měl nachystané ještě nějaké dvě, nebo jednu nebo dvě zajímavé ukázky. Tasmotu jsem ukazoval a měl jsem tady ještě jednu otázku. Vlastně, když máte end-to-end komunikaci s tím zařízením do cloudu, tak nevím, jestli někdo z vás má zkušenosti se službami typu IoT, AWS IoT Core nebo Azure IoT Hub. Obecně technologie Digital Twin a connectivity pro IoT v cloudu. A obecně je to nějaká abstrakce nebo digital mirror nebo digitální, řekněme, otisk toho zařízení v cloudu. A Eclipse má proto nějaké řešení, to když tak najdete právě na tom GitHubovém projektu, ale pointa je, že ta connectivity vrstva, která je dělaná službou Eclipse Hono, má podporu pro takzvaný COAP protokol, což je protokol nad UDP, který se velmi podobá HTTP, a v tom rozdílu, že je přes UDP, ale obsahuje taky requesty get, put, post a podobně, jak jste zvyklí. A obsahuje nebo podporuje i DTLS. To znamená, tady v tomhle příkladu a já jsem schopný se jednoduše připojit přes ten DTLS session až do cloudu. Mám end-to-end šifrování mezi tím zařízením a cloudem po cestě. Prostě nepotřebuji mít žádný uzel, který by mi to nějakým způsobem přešifroval, přeposílal nebo něco a jsem schopný se připojit s IoT zařízením přímo do cloudu, end-to-end šifrovaným spojením a posílat data přímo do cloudu. Tohle mi žádná jiná síť než thread, nebo ne moc sítí umožní. Tak, a pak jsem tam měl ještě jeden příklad, to už je fakt hodně exotika, ale existuje, MQTT znáte, předpokládám, jo? To je nejobvyklejší, nejčastěji používaný IoT protokol pro předávání dat mezi zařízeními a nějakým backendem. A existuje i méně známá varianta MQTT SN, Sensor Networks, a ta varianta je postavená nad UDPčkem, takže to mi umožňuje v threadu používat třeba i MQTT protokol. Zase najdete to, když tak v tom GitHubovém repozitáři. No, a to je, myslím, z mé strany všechno. Myslím, že jsem to stihl na čas. A s vynecháním teda jednoho příkladu. Takže díky za pozornost. Doufám, že vás to nějakým způsobem nám nadilo, že kdybyste si chtěli rozjíždět nějakou doma automatizaci, takže Metr a thread může být právě to řešení, jak to udělat jednodušší. A to je ode mě vše. Takže nevím, jestli nějaké dotazy třeba máte, když tak já tady zase budu potom k dispozici.
Ano. A to je dobrý dotaz. Přiznám se, že takhle podobně to nevím, ale myslím si, že je to spíš podpoře jako googlovských SDKček nebo androidích SDKček. Ale jako normálně v Android Studio k tomu teda máte API a dá se s tím normálně komunikovat. Ale myslím si, že to... nevím, jestli to teda... jestli ta otázka vedla k tomu, jestli je to i na telefonech, které nejsou postaveny jako na Google. Tak doufám, že to jde, ale nevím. Jo. Díky.